Kemp Stříbrný rybník se chystá na svoji druhou sezónu. Provozovatel kempu Městské lesy Hradec Králové připravují pro návštěvníky řadu novinek. Jak bude provoz ale vypadat, zatím kvůli pandemii koronaviru není zcela jasné. Lesníci předpokládají, že ubytovací kapacity budou fungovat. Co je ale nyní už jasné, že řada akcí se ruší. Ten pandemický rok, to je problém. V loňském roce jsme měli nějakou naději na letošní rok, že bude už normální. Bylo plno srazů a dalších akcí, které se zde měly uskutečňovat, a v letošním roce v tuto chvíli vlastně odřekli všichni do léta veškeré akce, které byly naplánovány. Nepřesouvají se ani na září, protože tam by se ani nevešly, a přesouvají se buď to do dalšího roku, anebo jsou úplně zrušeny. Pro nás je to výpadek v řádu milionů. Odhadem tak 4 miliony za rok je mimo vlastně ten kemp tržby, a o to jsme přišli. I přes nesnáze spojené s pandemickou situací, ale lesníci nezahálejí a pokračují v proměně původně zastaralého areálu kempu. Velkou proměnou prošel kemp už loni. I letos je ale připravena řada novinek. Snažíme se samozřejmě dávat pořád do pořádku ten kemp. Teď jsme rovnali venkovní plochy a dělali nové ploty plus místa pro karavany, které jsme přivezli teďka jako novinku letošního roku, úplně nové z Litvy, dřevěné, celoroční. Ty chatky dostaly nové schodiště, dostaly tam každá Wi-Fi síť, vnitřní satelitní televizi v době nepřízně počasí, a nějaké drobnosti se řešily vevnitř těch chatkách. Takže snažíme se věnovat komplexu už jenom detailů, ty velké věci už jsme udělali v loňském roce. Připravujeme nové investice, což jsou ty chatky nad vodou, a podle mých informací v létě by měl být vypsán titul MMR, který by měl z části krýt, pokud se nám povede vlastně, nebo z větší části pokrýt náklady na výstavbu těchto chatek. Měly by být v provozu od roku 2023. Ostrá sezóna by měla být v kempu Stříbrný rybník zahájena 15. června 2021.